Z tvýho pohledu má každý stejnou možnost do toho zahraničí vycestovat a žít tam? A nebo to třeba bylo hodně za podpory tvé rodiny, že ty si tady tohle mohl dovolit? Univerzitu mě pomáhali jako naši platit to, jo, to mě já jsem měl velkou výhodu v té Austrálii, že já jsem nemusel dělat 2 práce. Naši podnikali už v té době vlastně, ale tam nikoho nezajímalo, že tvoji rodiče podnikají v České republice. Prostě tam jsi nějaký Mike a buď něco umíš, nebo nic neumíš. A já jsem nic neuměl, proto jsem rozvážel pizzu, že jo. Takže vlastně to byla výborná škola. Já si tehdy po to, jak jsem začínal vlastně v té Pizza Hut, nechtěl jsem utratit na mapu, ne? Však tam byla centrální mapa, vždycky jsem koukal, kam to musím dovést. Samozřejmě jsem půlku zapomněl, že jo. A já jsem seděl na tom mopedu, teďka s tím kakáčem, že jo, na hlavě a úplně jsem se cítil jako trapně, jo. Byl jsi takhle malej, jo? To byla strašná facka pro mě, protože já jsem si uvědomil, že buď budu já celý život jezdit na té motorce, vozit tu pizzu, anebo budu sedět v tom autě, ale to